uvést, já vás vítám na naší expozici na Forpes 2019. Minule tady nebylo vůbec žádný dobrý kafe, tak jsme se jako trpěli tady 4 dny. Tak jsme si řekli, že tentokrát to uděláme i s kafem. Vzali jsme sem naší kavárnu Loipe, kterou jinak najdete na Vinohradech v Budějovické ulici. No a celý ten stánek jsme spojili s touhletou kavárnou a díky našemu úžasnému týmu jsme tady mohli vařit kafe a u toho si naši zákazníci mohli vyzkoušet všechny cajky, které tady prodáváme a které vám teď postupně ukážeme, ale nejdřív si k tomu uděláme kafe, jo? Kafíčko máme hotový, tak se jdem podívat, co tady všechno máme za cajky. Hele, tak. První, to je prostě taková naše vlajkovka. Non-stop dogwear. My ty cajky máme rádi, sami se hodně podílíme na tom, jak to vypadá a máme prostě strašnou radost toho, že se to líbí lidem, protože teď za ty 4 dny, co jsme tady ty věci prodávali, jak jsme to vyzkoušeli na spoustě psů a je super, jak jim to sedí, máme z toho fakt radost, tak se ještě koukneme, kromě těchhle těch barevných krasabicových postrojů, co tady máme. Výstražný vesty, který visejí tady, jsou určený pro myslivce, pro lidi, co chodí do lesa, pro lidi, co chodí na hory, protože to toho psa nejen ochrání. Když se kouknete na tuhle tu vestičku, tak to je vestička, která má na spodní straně kevlar a nedávno nám jeden náš zákazník posílal fotku, jak běžel pes v lese a jak tam občas bývá prostě zahozený, ztracený, vosnatý drát, tak na něj narazil a na té kevlarové části té vesty byl jenom takovej malej škrábanec. No a tam, kde ta vesta končila, tak se ten vosnatý drát do toho psa zaril a udělal mu ošklivý zranění a bez té vesty by ten pes byl úplně v. Takže to si myslím, že je prostě jako opravdu dobrý a používá to čím dál tím víc lidí a ta zpětná vazba na to je dobrá. No, tady to je takový náš jako fashion koutek, jo. Tam prostě máme obojky, který slušej a jejich funkce je obojek. Co k tomu říct víc, jo. A jdem dál. Malý zastavení uděláme u téhle poličky, protože v non-stopu neděláme jenom hardware, ty věci, které ty psi můžou nosit na sobě nebo pánečci, ale děláme i výživu. Tohle je teď naše úplná novinka, omega olej ve 300 a 500 balení. Ten olej není lososový, jsou to hluboko takzvaný whitefish, hlubokomořský ryby, takže ten poměr omega 6 a omega 3 nenasycených masných kyselin je tam mnohem příznivější, ta koncentrace jejich je tam vyšší a díky tomu je možný i menší dávkování a ten volej prostě funguje na denní bázi a na zlepšení kožichu a drápů úplně skvěle. Tady zase dole nějaká prostě taková imidžovka, oranžový, potom tady ten, to je fialová, protože znáte, jak je to s mužima. Oni rozeznávají jenom red, green a blue. A tohle je něco mezi, ale podle katalogu vím, že to je prostě fialová. Prodámy vínová samozřejmě. No a dostáváme se k dalšímu stojanu, který tady máme. A tenhle ten stojan jsou hračky Vespo až z USA. A jsou... Neřekli byste, ale jsou prakticky nezničitelný, ale teď si z toho přestanu dělat legraci, řeknu něco trochu o té značce. My jsme tu značku začali dovážet někdy před rokem z toho důvodu, že nás hrozně oslovilo ta jejich filozofie. Když něco nefunguje, vraťte nám to a my se k tomu postavíme čelem, což tak opravdu funguje, staví se k tomu čelem, ale hlavně ty hračky opravdu, když správně vyberete, podle toho, jak máte drsnýho psa, jak si s ním hrajete, když správně vyberete hračku, tak vám vydrží. Třeba tahle ta hračka má, tuhle hračku má k dispozici celá naše smečka několika ohařů a zatím se jim to nepodařilo zničit, což je výkon, protože oni jsou jinak, jak to říct slušně, jsou zlobiví a zničejí úplně všechno. Takže to jsou Vespa hračky a teď se přesuneme k poslednímu stojanu. A to doplňuje to, co tady představujeme našim zákazníkům. To jsou granule Kaniko. Dvě receptury, strašně jednoduchý, jedno je zátěžovka pro štěňata,
ta je růžová a modrá, větší granule, to jsou adultky pro všechny ostatní psy. Ty granule jsou čerství, prodáváme napřímo bez prostředníků, takže díky tomu to prostě nikde neleží v obchodech, neleží to ve velkoskladech, vyrobí se to, do 2 měsíců se to prodá a máte doma čerství granula, díky tomu to psům perfektně sedí. Naši ohaři na tom prosperují už několik let, když jsme je krmili vším možným, jsme zkoušeli barfovat, ale od té doby, co děláme kaniko, tak žerou už jenom to a je to bezvadný. Tohle je takové, jako si myslím, že ty designéři, co nám dělali ten stánek, já vám je nebudu vůbec představovat, tak jsem takhle dal jako ovečku, protože kaniko je z jehněčím a ty ovečky, které jsou v kaniku, tak prostě jsou z volnej chovu a takhle krásně se smějou celou dobu. Tak, já se teď napiju kafíčka. Přestanu si ze všeho dělat legraci. Chtěl bych hrozně poděkovat tomu týmu, co tady byl s námi a pomáhal zákazníkům vybírat postroje, vybírat obojky, pomáhal jim s granulema. Měli jsme tady úplně super baristy, který prostě dělali skvělý kafíčka, kreslili na to srdíčka, kreslili na tom pejsky, dělali svůj oblíbený nápoj kakao a bez tohohle týmu by to prostě nešlo a hlavně bych chtěl poděkovat všem těm lidem, kteří sem přišli během těch 4 dnů, protože byli hrozně fajn, se všema jsme si prostě popovídali a bylo to jako celkově příjemný a na to, že se člověk řekne, jsem na veletrhu, jsem v práci, tak já si to neříkám, protože si myslím, že prostě jsme si to užili a že to nebyl job, ale byla to zábava, bylo to fun a doufám, že se uvidíme někde naživo, koukněte na náš web loj.cz nebo na weby jednotlivých značek, které jsme si tady ukázali. No a mějte se báječně. Čus bus!